Ve čtvrtek 28. června krátce po 12. hodině se v Petrovicích u Karviné slavnostně rozloučili s žáky 9. tříd místní základní školy. Letos poprvé se tento slavnostní akt konal ve velkém sále nově vybudovaného a v letošním roce otevřeného kulturního centra. Slavnostního slova se ujal starosta obce a ředitel školy. Ti všem pogratulovali k úspěšnému zakončení školní docházky a popřáli jim mnoho úspěchů do dalšího života. Pak přišla ta nejslavnostnější chvíle. Z rukou svého třídního učitele dostal každý své poslední vysvědčení a od starosty obce malý dárek. Povinnou školní docházku splnilo celkem 44 žáků. Dva pak odchází z třídy 8., jeden žák z třídy 5. Deváťáci se pochlubili i tím, kam kdo zamíří za dalším vzděláním. Já jdu na střední průmyslovou školu do Karviné. Havířov, průmyslová elektrotechnická, obor informační technologie a IT. Proč? Protože si myslím, že to je dobrý obor na vydělání těžkých peněz. Jezdeckou akademii v Mariánských Lázních. Po vystudování této školy budu dělat něco jakože stajnici, ale můžu se uvlastnit i jakože v profesionálním jezdectví. Na střední průmyslovou školu do Karviné. Snad budu kuchařem nebo číšníkem. Já jdu na střední školu techniky a služeb Karviná a dostala jsem se na obě školy, ale jdu na kuchař-číšník. Rozloučení doprovodil i krátký doprovodný program, který si připravili samotní žáci. Kulturní program vystřídala krátká prezentace jednotlivých tříd, ve kterém představili svou třídu v průběhu 9 let společného studia a společně stráveného času. Tečkou za poděkováním učitelů a poděkováním za vzdělání byla malá kytička, kterou každý pedagog obdržel. Na své žáky budou vzpomínat jejich třídní učitelky, které pro některé děti byly druhou maminkou. Třída 9A byla velice kvalitní kolektiv, byly to děti, které byly svědomité, pracovité, které se zúčastňovaly různých soutěží a já na ně budu vždycky vzpomínat s radostí a přeju jim určitě do života hodně štěstí, zdraví, pevné zdraví a úspěchy v osobním životě a určitě se budeme setkávat ať už ve škole, anebo různě na různých akcích školy nebo obce. Naprosto úžasná třída a jsem moc ráda, že jsem s nima mohla strávit těch pár let. Já jim za to opravdu děkuji. Hezké vzpomínky budou mít na svá školní léta i samotní deváťáci. Řadě z nich jim budou chybět hlavně spolužáci. No tak samozřejmě dobrý, jsem ráda, že jsem poznala zrovna takový kolektiv, jako máme my, že vlastně tolik problémů, co jsme dělali my, že nás to všechno vlastně spojovalo, no a tak. Tak já si myslím, že dobrý, samozřejmě každý kolektiv prostě nesedí úplně. Pohádáme se, nepohádáme se, tak k tomu to už patří, takže jsme se hádali a i nehádali. Ale bude mi to chybět, no rozhodně, to je jako si zase zvykat na střední škole. Nevím, dobrý kolektiv, podle mě. A já to můžu potvrdit, byl to velmi dobrý kolektiv a bohužel se musíme rozloučit, ale doufám, že přesto, jak se prostě sejdeme někdy venku spolu, tak zase popovídáme. Určitě v dobrém. Velmi v dobrém, protože tady tato škola mi dala hodně informací a hodně vlastně vzpomínek, co se týče vlastně této školy. Byl to velice super kolektiv, lepší třídu si představit nemůžu, co jsme měli a velice na ně budu vzpomínat v dobrém, hlavně v dobrém. Skoro žádné špatné vzpomínky nejsou. Určitě naše třída měla i špatné, i skvělé chvíle. Náramně jsme si to užili, vážně. Pardon. Je to pro mě jako taková druhá rodina. Strašně špatně se mi s nimi loučím. Já bych ráda poděkovala všem paním učitelkám a pánům učitelům, co nás poslední dlouhý devět učili. Naučili nás toho spoustu a já jsem moc šťastná, že jsme měli zrovna tyhle učitele na téhle škole. Chtěla bych poděkovat i dalšímu personálu školy, třeba paní uklízečky a kuchařky, ty pro nás taky hodně znamenaly. A děkuji hlavně mojim spolužákům, kteří pro mě byli velkou oporou a byli mými dobrými kamarády a já doufám, že jim taky spousta z nich zůstane. Petrovicu Karviné, Eva Ilková.